Ahoj, jsem tady s GTAčkem zase a hned jdu pokračovat. Jsem si to načet, začínám tady v bytě, zase mám rychlou myš, já si to teda zpomalím jenom tady na myši, to bude asi lepší. Koukám, že tady mám připravený auto a kam pak pojedu. S Ačkem jsem říkal, že nechci, takže za Dčkem. Mám dojem, že jsem ještě nezveřejnil záznam prvního dílu, co jsem natáčel, protože jsem jaksi neměl čas. A hlavně já jsem natáčel ještě záznam z deskové hry a ten měl 25 giga. Takže jsem to odesílal celou noc. A už jsem nestihl tohle. Už je to teda odeslaný, ještě bych to měl zveřejnit akorát. A nějak jsem se k tomu nedostal. Jedu dobře, jedu. Takže jakmile tohle ukončím, tak se na to vrhnu. Zase jsem se těšil na tuhle tu hru, až si ji zase zahraju. Takže je to dobrý. Ale mám dojem, že jak budu hrát další a další GTAčka, tak už na nějaký se těšit nebudu. A doufám, že se ten můj dojem nenaplní. Ale to Dčko je někde, kdo ví kde? Já tady asi vystoupím a vezmu si něco lepšího. Tohle vypadá, že je trochu narupanější. Most. Tady jsem ještě nebyl, nebo byl? Nebyl tady ten golfový klub? To vypadá jako, že je to tady něco úplně novýho. Už jsem to přejel. Asi se tam má je tudy. To byl nějaký polda. Ajajaj. Toho musím zajet taky. Dobrý. Bude klid, možná. Tady jsem ještě nebyl. Co se bude dít. Zdravím Honzi se do chatu, Rapio se, nazdar. Co se to tady děje? Ale nevypadá jako Trevor z GTA 5. You do a good job. You work for me now. I work for money. As I said, amigo, you work for me now. I work. Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later. Ne, to bude zase sledovací mise, určitě. Že se k němu nesmím zase přiblížit moc blízko a nesmím ho ztratit, už to vidím. A ještě to bude na čas, ne? Nebude? A já si tady půjčím jejich auto, to by mohlo být vymakanější. Infernus. Stejně to musím vohnout přes ručku. Tudy asi to nepůjde, ne? Tohle já jsem tady někde úplně jinde. To musím vzít zpátky do města a doleva. Tu vrtulníkovou misi si nechám úplně na nejdíl, co to jde, protože ta je strašná. A třeba ani nebude povinná, třeba ji ani nebudu muset udělat. To by se mi hodilo. Musím opět tady. Ne. Tam nejedu. Tohle je moje oblíbená ulice, do té vždycky zajedu, ta je slepá. Tentokrát ne. Ale už jsem tam měl zase nakročeno. Už jsem skoro u cíle. A mi to trochu ujelo. Stálo to dva životy, ale co se stane? Takže, co tady? Tady se něco bude dít. Mám zbraně? Mám. Podívej se přes okno. Tak jo, se podívám přes okno. Prázdno. Aha. Sleduj ho, ale nezabíjej. No to je dobrý. Asi tudy. A on mě zabít může, jo? Kde? Kam šel? Jo,
vlastně, hau, rychle. Mám vlastně tady ten sprint. Můžu trošku sprintovat. Sudy, ty bych mohl... On mi je odprást. Nic mi nedopřeje. Ono to mě ale asi zapálí. Mezitím. No to je dobrý, zdrhá. A já mám jet na fichtlu. No to nevím, jak dopadne. No, on zase nejede tak rychle, ale on po mě šije. Já budu taky střílet. A když ho nemám zabít, tak co? Tak já ho budu jenom sledovat, ne? Řekli mi, abych ho sledoval. Se mi moc nechce. On 93 životnosti, oni mě asi zatím ještě netrefili. Abych řekl, že ho mám odprásknout. Aspoň to auto teda. On z něj třeba vyskočí živej, já to musím zkusit teda. Ale to auto se splašilo. Způsobilo nehodu. Prostě jedu za ním a takhle. No to vlastně není tak jednoduchý. Jako. No, dobře, takhle budu střílet. Už mu to hoří, vyskočí správně. Přesně podle mýho plánu. Kam jde? Nechce ukrást to auto. Poldové. No, tak ho neduženu. No dobrý. Ono chce ukrást. Tak já ho ukradnu taky. Hehe, to nečekal. Co dělá? Tak to jsem zase nečekal já, tohleto. Parchante. Já nemám zbraň. Motorovka. Sakra, to ne. Ježíš, Poldové. Dej to sem. Musím to ukrást i před nima. No, všimli si toho? No a co s ním mám teda sakra dělat, já ho musím zabít. Když mu bude furt nasedat do nových aut. Ježíš, to jsem si vzal zase loď, tohle to. No, pojď, pojď, pojď. Tě možná dojedu někdy. No, taky máš plečku, když ti to nejde. Na sakra. A to ještě na kola, dobrý. Hele, kam on jde? To vede jenom sem. Takže já si tady na takhle nadjedu. Tady nic. On tady končí. Mise splněná. Mhm. Ale tohle si rovnou vemu. Když se vykoupu v kašně. Co to mi mohl být nějaký bonus? No, to bych chtěl asi moc. A něco je, já si to vemu. Když se něco děje, tohle si taky vemu, tohle auto se mi líbí. Zbraň se hodí. Zatlučený dveře. Jau, dejte to sem. Tohle pojede určitě dobře. Gang burrito. Zajímavý. No tak já jedu za Dčkem, ještě tam mám telefon. Barák. Kolik mám peněz? 5600, to si asi koupit nemůžu. No, tak tohle je zase slepá ulice, ale nevadí. Aha, to je proti policajtům. Hele, tady nějaká podezřelá ulička. Tady něco bude určitě. No, tady nic není. A, balíček, já jsem vůbec neviděl z té dálky. Byl tam vůbec vidět. No, dobře. Tak. Takže jedu za Dčkem znova. A tady zase nějaká podezřelá cesta. Tam se musím podívat. A tam nepojedu, protože bych se převrátil nebo zasek. A tady určitě... Tady určitě nic nebude. Aha, takže se mám jet. Přeskočit sem a tady skákat dál. Já to teďka dělat nebudu. Parkovat. Jo, vy jste mi přivezli nový, že tohle už mám poškozený, tak jo. To je servis, to jsou dobrý gangstři, díky. Takže teďka doprava.
Mám dojem, že se mi to odemklo, tady to, tady ta čtvrť, že ta byla předtím zamčená, nebo se tam nedalo. Jsem tady jezdil jak blázen a ne, že bych teda projel celé město. Asi pojedu ještě rovně, ale nenarazil jsem na to. A teďka vjedu úplně. Tohle je moje specialita, jezdí tady slepýma uličkama. Tady úplně neznámý. Jo, tady jsem byl vlastně na tom golfu. A tady to bylo zamčený. A ono je to zamčený furt. Takže tohle se neodemklo, dobrý. No, za telefonem taky někdy půjdu, ale za tím Ačkem ne. Protože to bych dělal, já nevím jak dlouho. Tady je ta moje oblíbená slepá ulička, do které zajedu, až když pojedu zpátky. Ne, tohle si brát nebudu, to známe. A ještě se v tom městě moc nevyznám teda. Jo, teď už jedu dobře. Si to vyměním potom za to jejich auto. To je fajn, že tady ty gangstři mají vždycky zaparkovaný svoje. Nějaký nabušený auto. A tady myslím, že jsem si mohl i zaparkovat do garáže. A nebo až splním všechny questy, nebo něco takového. Myslím, že se to tady odvíralo potom. Tak. Dej další misi. Takový schodiště, tam bych zabloudil na tom schodišti. Levořvanec furt. Tommy! What, Ricardo? These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here. Quentin! Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing? Budeme někoho hladit, až ho vyhladíme. To zní dobře. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother. And he'll kill you too. I can take Diaz. No, listen to me. Ježíš, zase vrtulník. Nechtějte, abych to ovládal. Oni to chtějí. Doufám, že to má lepší ovládání, než ten nadálkový ovládání, co jsem. No dobrý, já budu jenom střílet, tak je to dobrý. Přiblížit to nemůžu. Tak, mám nekonečno nábojů, co to mám za zbraň. Tak já jdu kropit, ale nevím ještě koho. Kam letí? Co dělá? Myslel, že se chce utopit. Machruje jenom. No tohle. Cestou se procvičím, aha, takže já se mám procvičit tady na nevinných. Jsi mi tolik střelců, kolik můžeš, no. Copak já vím, kde je nějaký střelec. Tak jsou asi podezřelí lidi. Sudy tam nesmím nechat hlavně, to je nejdůležitější. Tady zůstanou lidi, to nevadí. Trošku mě poškodili vrtulník. Ten pohyb té myši furt je takový jako dost hrubý. Nějaký auto, to bude výbuch. No jo, tohle taky, bouchni, tak, máme soudek, škoda, že u mě nikdo nestojí. Kolik mám žurnosti, dost. Tak, vyčištěno, nebo ještě někdo, tady někdo stojí, nech se nepřihlásí, a tamhle je sud.
netrefím. Kdybych se tady s tím dal umířit, tak bych to třeba trefil, ale... Tady mají schovaný sud. Jo, dostal jsem ho. Auto, já vím, že po mě střílíte, ale mně se líbí tamhle to auto. Tak. Jeden sud, druhý, třetí. Ještě mám dost života, takže si tady můžu blbnout. Ty jsi to přežil. Drzej. Tohle už jsem vyčistil od toho auta teda. Jsou tady nějaké kachny na střelnici. Kdyby dělal jako, že tam není, tak si ho nevšimnu. Cože? Co to bylo za keci? No. Pěšky, já nechci pěšky. Mě tady nechal. Běž sebrat peníze na střeše, no to je dobrý. A co, když tady někdo zůstal? Čau. Samozřejmě, že tam někdo zůstal. Kde je? Co to má být? Radši jdu. A je, teď je ten barák plnej. Čau. 95 mám ještě. Mě nikdo netrefil. Mrtvej. Je to nějaká těžká zbraň, než se s ní rozběhnu. Tam někdo stojí. Tak, tam máky. Už po mně někdo jde, polda. Ještě mě netrefili, furt. No, moc tady pořádek nemají teda. Já jim to tady asi uklidím. Tenhle se mi líbí, jak tady hezky leží na té stoličce. Někdo tady někde dělá rámus. Budu ho muset umlčet, ale radši se podívám ještě sem. Tady asi nic nebude. Mohl by tady být třeba balíček. Já musím nahoru, to je jasný. Ty jsi mě nečekal. Půjčím si tvojí zbraň. Nepůjčím. Asi jich mám už moc. Ale kufr. Je to na střeše, takže tady jsem to vyčistil. Takže je to dobrý. Je doufám hodnej a vyzvedne mě. Není to nějaký zlej. Vypadá, že jo, že to byl ten černoch v tom kvádru. No, dobrý. No, to byla zábavná mise. To se mi líbilo. Kde to jsem? Aha. Hrozba bouře pominula. Mosty jsou opět otevřeny. Takže teď můžu do dalšího města. To už takhle rychle. Nechal mi tady to auto. Já tady nenechal. Mě ho sebral. Jsem měl zamluvený. Jsi mě někdo volá. Hrozný. Jdete mě na lodi, no, to je super. Takže bys mi tady nechal auto, odevře se to teďka. Odvírej. Prdlajs. Já musím pěšky. No to si s tím teda vyřídím, jako pěšky. Tady slouží. Oni mi tam zapnou misi. Když říkal, najdete mě na lodi, ne? Tak co zase chcete, ne? Tam musím doskákat. Tak. You're so pleased with yourselves now, huh? Whoa, watch where you're waving at thing. No more pigeon shit on my car, eh, Tommy? Guess not. No, tak to s ním souhlasím. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast? Not offhand, no. Me! And I wanted to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream. Je to budou zase nějaký závody v člunech, ne? Rumor has it, the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat.
Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Pinhead! I think your pigeons are back. Tak běž do loděnice v docích a ukradni nejrychlejší člun. Dal si mi už to auto, no proto bych si s tebou vyřídil. Tak. Takže do doku. Teď tam budu muset jít určitě někudy, kudy se nedalo. Takže já to vemu třeba semhle. No jo, opravdu to někam vede. Loading. Můj oblíbený protisměr, radši to vemu tudy. Tady si můžu koupit kladivo, to nechci. Teď nevím, asi ještě rovně. Tady by mohl být nějaký chodník u tý... Jo hele, loď, já chci potápět lodě. Tady to ale nebude, ne? Bude. Je táč, to si jaký musím ukrát někdy. To nejsou nějaký nový auta, jsem v nový čtvrti. Domek si tady můžu koupit. Řekne mi to něco, kolik třeba stojí. Si myslím, že něco jiného, s tímhle se nedá běhat. No, tohle třeba, nebo tohle je lepší. Nemůžu koupit. Aha, tak já ještě asi vůbec nemůžu koupit. Co se tady děje? Člověk si tady jde občíhnout po zemi, kdyby si koupil. A oni jdou po něm. Co to má znamenat? To mu radši tady, já mám 32, já umřu. Jak to, že on mě vidí? Rozběhni se tak. Sakra, jsem to nevychytal. Umřel, dobrý. Já mám 20. Co to je? Oni jsou zlí. Já mám 4. No, takže to jsem mrtvej. Polda mě překvapil. Já potřebuji lékárnu. Tady budou ještě někde. Sakra. Najdi spínač. Já tady hledám lidi, kteří mě tady zabíjejí, a ne nějaký spínač. Nemám to na čas? Nemám. Jenže těch poldů se nezbavím. Co je tohleto tady? Pode mnou není nic. Já se zabiju s pádem úplně v nesmyslný odbočce, kam se nemá chodit. No nic. Takže jsem ztratil všechny zbraně. Taxík, jo. Co to znamená? Ježiši Maria. A se mi to sekne, ne? Co teď? Já nemůžu... No konečně. Taxík mě někam odveze. Vyplivlo mě tady, abych byl u týmise, abych tam nemusel... Polda! Ale on jde po mně. Tak to je dobrý. Už jsem se lek. Tak on mě doveze taxík k týmisi, abych tam nemusel se plahočit přes celé město. To je dobrý. To je novinka. To je vymakaný. Jaký kravál tady. Podezřelej. Tak. Dej to sem, to můžu odmáčknout. Vemu si jeho auto a tentokrát ale nemám zbraň, takže si budu muset něco někde sehnat. Nevím kde. Cestou doufám na něco narazím. Já se ještě podívám do nastavení, jestli náhodou tady už není mapa. Ovládání, změna ovládání, něco jako mapa, kdyby tady bylo. Nastoupit klaxon, změnit pomalý skok, ruční brzda, přikrčit se, C-čko. Akce tabulátor, jo. No, dolů už to nejde, není, takže mapa tady taky nebude, se zdá. No, já bych potřeboval srdíčko, mám bráno 1. Tady já si teda koupím nějaký ten sekáček aspoň. Nebo že bych sejmul nějakého gangstra, že by z něj vypadla zbraň.
Počkat. Když se podívám tady do policejního auta, nedá mi to náhodou zbraň? Nemůžu se podívat do kufru? Nemůžu. A takhle? Ve trojice mi to dalo brokovnici aspoň. Jo. Tak aspoň brokovnici. A když půjdu sem, dá mi to tak další? Jde nějaký polda? Aha, tak tohle zamkli. No aspoň mám brokovnici. Nemusím kupovat sekáček, s tím stačím... Snad s tím vystačím na nějakého jednoho gangstra, který ho sejmu a pak ho uberu o zbraň. Aspoň si to tak plánuju teda. Ono to tak určitě zase nevyjde. Ještě musím rovně. Tady můžu prostředkem. To je můj oblíbený pruh, kde mě nic neohrožuje. Co je to tady? Teď jsem něco viděl pod tím, to bude asi životnost, ne? No, no, to jsem měl vědět předtím. Hele, Vesta. Tak to je lepší. No. A tam se dá najet na loď. Tam teďka nepojedu, tam mě určitě pošle nějaká mise. Mám takový dojem. No, tak teďka musím opatrně. Já jsem myslel, že mě tady budou mít rádi. A oni ne. Vypadá, že jako nic nedělá. Mám ho sejmout zezadu. Už, to uzlí. No, nemůžu takhle trefit na dálku, ne? Můžu. No jo, dobrá brokovnice. Už po mně jdou poldové. Rychle, seber to. Dobrý. Tak, teďka půjdu tudy. Tak, a rychle dopředu, než se přijde nějaký polda. Nejde? Vypadá to, že ne. Že oni jsou ještě tamhle, ne? Co to je? No, nevypadá, že jsou zlí. Ale tady byli. Ono je to asi vyhodilo, když už jsem tady blízko. Jste hodný? Tamhle bude vypínač, já se sem radši ještě podívám. Ne, není tady nikdo. Tak to vypadá bezpečný, dobře. Teď já jdu. Hele. Jo, nářadí jste na mě chtěli použít. Šroubovák, kladivo. A to jsem si myslel, že jsou hodný. Jasně, nechci to sbírat. Tohle zmáčknu a co se stane? Jo, ono to vyselo na jeřábu. Sedni do člunu. Co je zase tohle? Do hlavinky hezky. Sakra. Došly náboje. Tak si tady doplním. Rychle do člunu. Nezastavovat se. Tak. Dostaň člun k vile. Můžu z ní střílet? Nemůžu. Vila je úplně někde jinde. Takže tudy. Nebudou asi zlí. Jo, to jsou poldové. Těm ujedu, ne? Když mám nejrychlejší člun. Není tohle nějaký sucho? No není. To vypadalo jako pláž. Ta barva divná. Bych nerad vyjel na sucho, když nemám. Ale tady už jsem doma. Tak tady na sucho můžu vyjet, asi. Dobrý. Tomu nevadí, že jsem přijel s poldama v zádech? No, evidentně ne. Tak dobrý. Nějaký lehký mise. Sakra, to je barák, že tady ani nenajdu, kde mi dá misi. To budu muset projít nějak zase před ten barák, ne? To musím asi obejít. Tohle vypadá jako bazén. Sice nějaký takový statický. Špinavej, nebo co to má být? To je na hladině ta špína. No fuj. No, takže já to vemu tudy.
Tudy to nevím, já to musím říct ještě takhle okolo, tady se přizabiju. Au. To je samý bazén, to je strašný. Noviny, bordel tady má. Já můžu běžet. A tímhle nemůžu běžet. Tak teď, takhle, aha, ježiš, co to bylo? Co to bylo za rychlost? Když mám jenom ruce, tak běhá jak blázen. No, to je dobrý vědět. Tak, další mise. Tam nemá žádný nábytek. Who do you think you are, you piece of plastic shit? Bro, you! It is my favorite El Burro movie, it died. What else can I do? It's probably not plugged in. What? Dang. I have a bet. No, man. I can buy 100 more. Now, Tommy. Each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat. Nee, já nechci čunem něco dělat. Then you bring the cargo here. Okay? Šmaria. Běž k člunu. Co vy se tady srocujete? Abych vás neproplesk. Kníračí samý. Tak. Mám něco vůbec? Něco mám. Ale to nebudu potřebovat. On ho přelakoval na žluto, jo. Když byl červený. Let me guess. You thought I could use a guardian angel. I'm just saying, you need to let me in there, my man. Now you can feed me all this lonely tough guy crap. But I know one day, I'm gonna save your ass. And you're probably gonna wanna kiss me. We got some competition. Dostaň se k jachtě dřív než ostatní čluny. A já nevím kudy. Tak pojedu za nima. Můžu zmáčknout sprint? Můžu, ale nic to nedělá. Se mi zdá. Co? Co po mě střílí? To je podvod. Jo, to střílí ten Černok. Jo. Jak tam stojí jak přibitej. Už by byl dávno vyložený. Sakra, ten pohled potřebuji trochu nahoru. Au. Ježiši Maria, co to bylo? Už mi to hoří, tak to nedojedu teďka. Ono mi to jenom čoudí, což znamená, že za chvíli mi to bude hořet. Mně se nezdařila. Už tam někdo dojel, jo. A teďka mám hledat cestu zpátky, jak si taxika. No a co mám dělat? Co mám dělat? No. Já žiju. Já žiju. Ne. Ono se mi to potopilo pod nohama. Au. Ale přežil jsem výbuch lodi. Dejte mi taxíka. Hej. Tamhle. Tamhle nějaká šipka, že by to byl taxík. Onem. No jo, je to pravda. To je super. Hele, to je pěkný auto. To bych si normálně ukradl, ale já teďka musím k taxíku. Taky mě mohl zavíst až ke dveřím. To je člověku nabídnou, že ho svezou taxíkem a on už si hned vymýšlí, že ho nesvezou až před schody, že jo. Kdyby mě dovezli až před schody, tak si budu stěžovat, že mě nedovezli až přímo tamhle před to. No. Můžu přeskočit, vemu si tu loď. Jenže to je zrovna taková mise, která se mi moc nelíbí. Ale musím ji splnit. Tak, jedem.
zmáčknout. Pořádně nevidím, kam mám je. Kdybych měl ten pohled trošku vejš, to by to bylo dobrý. Tak je to moc placatý a do dálky vidím prdlajs. Skoro ještě, když se jedu pod tím mostem, tak se to ještě sníží. No a teď jsem vůbec neviděl, já jsem myslel, že tohle je díra, ona není. No nic nevidím, vůbec nic, tak dobrý, teď to vede kam, myslím, že doprava se zatáčelo. Ano, ale on mě rozhodil, že mi to vůbec nepomohlo. Ježíš, zase tady do toho konce. Ono mě to zabije ještě. Vstup. Hele, a to přežil. A to jsem se mohl rovnou zabít, jo. To by bylo lepší, aspoň by mě tam odvez taxík. Hele, počkat. Nebo jo, tam sice vidím nějakou výtržnost, ale já se zkusím zabít. Když už stejně nic nemám. Jestli to bude fungovat i takhle, ten taxík. Takový dojem, že jo? No jo, tak znova. Tohle už není hezký, to bych nekrat. Zase je tam zasazený ten řidič tak, že vůbec nevidí před sebe. Co to dělá? Plave tady v betonu. Nevím, proč skáču, když můžu sprintovat. Si na to nemůžu zvyknout. Tak, odmáčknout, sebrat loď. Odmáčknout a jet. A opatrně tentokrát. Musím taky trochu přibrzdit třeba občas. Dobrý, jedem. Tentokrát zelenou lodí. Takže tady doleva. Ale ne do zdi. Co je? No, ale on se tam zrovna utopil tak krásně. Aha, taxikem to bude rychlejší. I když možná jako by to bylo na stejno, že? Než bych se dostal zpátky, než bych přelez dopředu k tomu baráku. Tak teď. Nesmím ani dělat žádný speciální skoky a podobně, jako teď, protože ono to prostě zaregistruje, že jsem se zbláznil. Potopil nebo něco, nebo že jsem mu vykloupil toho černocha, zase neutíkám a ukončí to misi, takže opatrně. Tak, jakou budu mít barvu teďka? Fialovou? Něco takového jsem zahlíd. Modrou. Tak, jedu na plný pecky, teďka budu zkoušet i brzdit. To znamená, že teď někdy bych měl začít brzdit. No, když se mi to nějak pomohlo, bych úplně neřekl. Když oni mě tam rozhazujou. No, konečně jsem někde dál. Teď zase neuvidím dopředu. Tak tady musím přibrzdit, protože tady bude zatáčka doprava. Šimaria. Je tohle to normální? To ale udělal on? Dej to zpátky. Hmm.
ještě když pomalej, když jsem na suchu, tak to je jasný, že jsem pomalej. Pane bože, já se prostě tady za to nedostanu. Tady mě buď otočej, nebo se dostanu na sucho úplně nesmyslně. Teď to zvládnu. Kdybych mohl běžet, se konečně naučit, jo. Tam odveze. Jelej, vykládej. Mi dojde dech. Už mi došel. Tak. A teď to vyjde. Zase modrej člun. Ale nějaký světlejší se zdá. A tam už musí být cíl? Nebo jestli to počítá, že odjedou moc daleko ode mě? Tam bude určitě už cíl. Takže hlavně do nich nebourat, protože oni mě úplně rozhodějí. Jenže to se lehko řekne. Oni mám nebourat, když je přede mnou a... No, dobrý, dobrý. Nic nevidím. Tady oni zase vylítnou, jsem před nima, tady musím přibrzdit. Jsem asi přibrzdil zbytečně moc, nebo já nevím. Dobrý, dobrý, dobrý. Jsem tady. Kam teď? Asi jsem. Hele. No, sláva. Takový kousek. Ježíš, on to pokračuje. Teď už to je zajímavější. Tebe zabiju, ale já tě chci odprásknout úplně. Bouchne to, bouchne. Tak se mi to líbí. Oni nejedou, já chci odprásknout. Neříkejte mi, že se tam někde zasekli. A zase mi to failne. Kvůli nim. Na molu jsou střelci. A hned tu sudu, to se mi líbí. Akorát, že tohle myší toho asi moc nepefím. Ježišmarja. To není moc gangsterský vrtulník teda. Ta na tom leží. Taková moucha. Co je tohle, to se mi nějaký nelíbí, to odprásknu. Asi mi to řekne, ale ještě se trefit. Kam jede, zahni. No. Bude jednodušší trefit toho člověka. No to jenom stojí a nic nedělá, aspoň to tak vypadá. No zatím žiju. Chvíle klidu. Dobrý. Deset litrů. No, už je lepší. No, ale mi se teda nic moc, jako. Ale Dčko už mě má plný zuby, takže já půjdu za Cčkem. Zase mi se tady vymotám z tého zahrady. Bude to vzít tudy. Snad jo. Jo. Takový hezký auta. A až se sem já dostanu, tak tady nebude nic. Klasika. A zmizí i to, co tady bylo. On to nejde na schvál pryč. Asi na ně musím počkat. No. Aspoň něco nadupanýho.
Tak kde je C-čko? Ten je někde úplně daleko. Tam něco bylo, nějaký speciální parkoviště, to chtělo prozkoumat. Ne, do vody ne. Hele, jsem převrátil. Hoří, pryč. Nebo mi to přišijou. Kam jsem se to dostal? Ale tudy to asi nepůjde. Tudy by to možná šlo. Možná to už otevřeli, jak psali. Ale C-čko je někde jinde. C-čko je někde tady. Životnost nepotřebuju. Teď jsem to mohl vohnout. To vohnu až tady. Tak. A tady je C-čko. To je zase tady. Už jsem byl mnohokrát. Tam budu mít připravený auto, takže to je dobrý. Tak. Ježíš, zase někdo otravuje. Nemám čas. Aha. Otherwise, we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later. Se vykecal, tak konečně můžu jít. Tak. Yes, was pleased. I would like to meet you again. Is that a good thing? Of course. Although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss. What makes you say that? One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you. I don't have time to run more errands, Cortez. I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out. Go on. I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Tohle je aspoň slušný gangster. I want you to call me immediately. Dobře, když hezky poprosil, já mu to vyzvednu. Ono to projíždí městem, aha, tak to nebude tak jednoduchý, ale dobře. Já to zvládnu. Tam budu mít ten nápis pořád už, nebo co? No dobrý, už zmizel. Takže já to vemu tudy. A kdo ví, kde to je? Sakra, já budu muset jet asi tady na nový ostrov, kde, kudy jsem ještě nejel. Mám ten pocit, že tady jsem nebyl. To byl loading na jednu, no co, na jednu vteřinu, na jednu milisekundu. No a tady už by to někde mohlo být. Sakra, čoudí se mi z chladiče, to není dobrý. A nic tady moc nejezdí, tak v pohodě. A tady už to je. O, tank mám ukrást, jo. Mají zamčeno. Najdi způsob, jak vylákat posádku. Jezdí jsme se zamčeným tankem, sakra. No tak, co já můžu dělat? Já to tady můžu akorát zablokovat, ne? To je jako se mi rozbilo auto. Pomoc. Pojďte mi pomoc. Vystupte. Oni mi ho odvezli. Nech mě. Co chceš? Tak takhle to asi nepůjde po dobrým. Co bych ukradl? Třeba tady to. To mají taky zamčený. Nemají. Ale nevím, jestli to byl dobrý nápad. Krást vojákům auta. Ježišmarja. Pryč, než vystoupí, už vystoupili. Já to. Já jsem vyskočil. Utíkej. Dělej.
ukradni to. Ono to nejde, tak co mám dělat? Ukradni tohle. Když to nemá střechu, tady mě zabijou. Odjeď. Šlápni na to. Jeď, jeď, jeď. Co mi tam kvedlá nějaký zadní kolo? Já mám píchlý nebo... No jo, ježišmarja, tady jdou píchnout kola. To jsem ani nevěděl. Musím ještě vyzkoušet potom. Jak se na to podívám. Tudy. Mám dvě píchlí. Dobrý, tak já ještě přejedu. Takhle je nepřejedu. Uteč. Schovej se. Co tady to podezřelý? Sakra, vylez ten. Tam si to... To je zamčený. Už ho odemkli. Mě furt nevodemkal. Sakra, co mám dělat? Co mám dělat? Mám tři. Už nemám nic. No, tak takhle by to nešlo. Budu muset asi sestřelit toho člověka z toho tanku nahoře. Žádné mu zbraně. No konečně nějaká zajímavá mise. A jde upíchnout kola a jde vyskočit z jedoucího auta. Ale asi jenom když hoří. To jsou vylepšení, které jsem chtěl. Oproti trojce. A oni je fakt udělali. Hele, není to náhodou to pěkný auto? Možná jo, tak to si ho vemu. Na tu dlouhou cestu. Počkat. Nejdřív. Tamhle vidím nějakou zajímavou věc. Na mapě. Kudy se tam jede. Zase budu z druhé strany, že jo? To je moje specialita. Samozřejmě. Ježišmarja. Co tady je aspoň procpu ven? Tak znova. Poldové. Radši to vemu jinudy. Člověk, dobrý. Tak, tady to musí být. Už tady něco vidím. Jo, tak co tady máte? Pistole. Mám dost. Hele, tohle si rovnou vemu. Čímže se to kupuje. Levej shift. Koupím. Kruger. Koupím. To mi bude stačit, než umřu. No, to je dobrý. Tak, takže jsem něco nakoupil. Odprásknu toho, co jede v tom tanku nahoře. To by mohlo je trochu vyprovokovat, aby odemkli. A ještě než to udělám, tak si tady prostřelím kolo. Abych zjistil, jak to funguje. Počkej, to jsem nechtěl. A s tímhle nemůžu rychle běhat. No, s tím se dá mířit. Takže když zamířím na pneumatiku. To se v tom pak musím projet. Tak, ukažte, jak to jede. Ježiši Maria, to je jak na lyžích. Ale docela to jede. Dobrý. Tak to je fajn. Tak dej mi tu misi, já si to vyřídím s tím tankem. No kus vojenské techniky jsem získal, dokonce několik kusů, ale on chce zrovna tank, který je zamčený. Kdybych tam dal přes cestu něco, co by oni nemohli odklidit. Jenže co? To nejde. Všechno můžou odklidit. Takže zase to vemu tady přes most. Super loading. No a teďka, jak já bych to udělal?
Proto tady asi nejezdí tolik aut, protože je tady ten konvoj, proto je tady tak prázdno. Ale tady je podezřelý tohleto auto, ale to je zamčený. Já takhle zastavím. To auto je podezřelý, co tady dělá. To je nějaký divný. Že oni mi ho odkliděj a nebudu mít čím utíct. Já potřebuju tohle sestřelit. Já nic. Já to nebyl. Jste mě neviděli. Pryč! Jak to, že o mě věděli? Třeba na mě zapomenou. Co se to tam děje? Jsou trochu zmatený. Já jsem nechtěl, aby mě rozbili auto. A sakra, tak to jsem si moc nepomohl. Utíkej. Nebo já musím všechny zabít. To není asi dobrý, že bych tady byl půl dne. Cčko, skrčice. Ježišmarja. Jste normální. Už nemám vestu. Tak umři. Takhle jsem to nemyslel. Já žiju, já žiju, já žiju. Já mám jedna. Jsem tady nějaký seklej. Sedni si. Teď ten vrak zmizí. On když sedí, tak nemůže chodit. Tady lítají kůlky, sem nemůžu. No. Si stoupnu, žiju. Dobrý. Moc dobrý to není. Co vám jezdí loď? Když sem vlezu, zabijou mě. Stej sednu. Tamhle. Když vystrčí tu ruku, tak bych ho takhle nastapal makejve. Sakra, to má kolizní box, blbej. Takhle, ještě kousek, tak, teď už bych ho mohl dostat, ne? No nemohl, sakra. To se musí jít. Ne, prostě on je tam mimo. Tak já musím jít tudy. Odtlačím to. Asi jedna životnost. Ještě kousek. Sakra. Tam někdo je. Tamhle jsou na autě. Já je vidím. Dobrý, takže tady jsem trošku v bezpečí. Co tamhle ten... Nesejmu ho odsaď. Těžko. Nikdo není. Co je tohle? Je prázdný. Tady ještě sem můžu, ale tady už za to nesmím vylíst. Tamhle jsou na autě. Tamhle ten nepřijde, asi ten se mě bojí. No, takže já musím ho prásknout. A musím takhle bez přiblížení, protože když to přiblížím, takhle koukám na něj skoro. Musím mu. A když to přiblížím, tak nevidím ani to auto. Tak ještě druhýho. Opatrně. Dobrý. Po mně nejdou ani poldové. Tamhle je další. Dobrý. Není tam někdo ještě? On mě dostal. Ten parchant, kterýho jsem měl na mužce a nemohl jsem ho sejmout kvůli chybě ve hře. Tamhle jak je ta křivá. Palma. Tak na tu jsem se snažil vjet motorkou, když jsem to hrál tehdy. Už nevím, jestli se mi to povedlo. No a takhle by to teda šlo, akorát mi nesmí na hlavu přijet auto a vybouchnout tam. Takže já si zase tady, jsem si mohl rovnou ukrást ten taxík, já si tady zase nakoupím.
A tohle mi přijde nějaký těžký, takhle se to určitě dělat nemá. A kdyby, nejlíp, kdybych se mohl někam zašít, někam nahoru vyběhnout, abych byl v bezpečí. A tam odsaď dostat. Takže dejte mi toto a toto. Tak, teď si mám misi. Takže jak to sakra udělám teda? No jinak asi nijak, protože já dokud je nezačnu zabíjet nebo jim krást auta. Nebo nevím, no. Co s tím? Jinak teda, co s tím udělat? Jsme slyšeli tohleto. Vemu si lepší auto. A zaručeně se to má dělat jinak, než že všechny mám pozabíjet, protože ty mise, co zatím byly, tak jsou celkem jednoduchý a najednou mám pozabíjet celou armádu. To je divný. A navíc asi by mi řekl, že je mám pozabíjet. Jenže jako jiná taktika mě nenapadá. Co s nima? A ono je taky potom možný, že když já je všechny zabiju, takže ten tank bude furt zamčený. Moment, já se ještě tady podívám na rozhovory. Blablabla, mám kupce, vyzměňte, nechci, zavolal. Tak to mi moc nepomohl. Že bych měl jet policajtama, by asi taky nevylákalo ven. Tohle auto se mi nelíbí, to je tady nějaký divný, že by tady bylo. Nevím, co to má být. Najdi způsob, jak ukrást tank. Co mi sedáš do auta? No to jsi to moc nevyřešil teda. Já nepřekážím, já si chci nastoupit. Sakra, to máš nějak namidlený to auto. Tak. Ježiši! To mě chtěli jenom vyplašit. A už jsou zase hodný. No, takže co s nima? Nevím, třeba když se střelím toho vrchního. Tak je to odemčený potom, ale to já nevím. Jsem přišel v okus vesty. Co tady za uličku? Já bych potřeboval někam nahoru. Kam vy jedete? Tady nic není. Co bych s nima vymyslel? Jsou poldové. Zkusím ukrást poldy. Ježišimaria, to musím oběhnout. Hele, on jde pro koblihy. Dej to sem. To je blbec. Kurňa.